Dnes, děkuji, dnes nás čeká na většině území oblačno až zataženo, místy očekávejte občasný déšť anebo přehánky a na východě a severovýchodě republiky čekejte dnes taky 18 a 22 stupni, odpolední teplota na horách pak kolem 13 nad nulou. To je čurák, vole, to je čurák, vole. To je čurák, vole. Ty seš, vole, ty, to jsem fakt neviděl. Kam to koukáš, ty vole? Kam to koukáš? No máš po autě, tvoje smůla. Ty opravdu, ty vole. Ty seš tak, co si myslíš? Že tam najedeš jako co? Já to zastavím asi, ne? Čuráku jeden, vole, vymaštěnej. Evropa 2, 88,2 a 105,5 FM. Pozemšťané, nastraž uši! Vybraným notebookům a počítačům HP nyní zdarma získáš nový Office 365 pro jednotlivce. Ušetříš, pořídíš skvělý notebook HP a navíc Outlook, Excel i cloudové úložiště. Ten, vole, vymaštěnej. Jak to jdeš, vole? Čuráku jeden, vole. Ty vole. Volám policajty, jo? Proč voláte policajty? My to mohli sepsat a jedeme, já mám práci. Řekněte mi, proč voláte policajty? Proč voláte policajty? To je drahý a škoda. No a když se to tady píše bez policajtů, to není ani do 100 000. Takže tady budeme někde čekat, jo? Kvůli vám tady budeme čekat teďkon. Takže mi zaplatíte ty prostoje, co já mám být na práci tamhle. V tom případě.
Já nevím, na co voláte policajty, to se sepisuje bez policajtů, že jo, všechno. Bože, to je debil, ty vole. Je vymaštěnej, ty vole. To je kretén, ty vole.